Goshen, who was there. Nejdá to políkat, ale mi to bylo číslo, bylo poslední, že se na nás obrátil klub českých turistů, protože bych chtěl rád budoval nějaké nové částecké pohledně stát, tak jenom jsem chtěl poprosit, jak se dostalo, že se na vás obrátil, nebo to je vlastně jedno, ale jak daleko je nějakou informaci, co nebudu. Teď se musím bude na paní Žilu tu Pražkou, můžem odpovědět obsáhle. Abyste mě nezarazili, že jsem moc jako detailní, ale jako. Myšlenka původně vznikla v dobrovolném svazku obcí o Folkoře v Vltavě, kde starostové jevilo se jim jako účelné buď opravit některé stávající poškozené nebo nefunkční úseky turistických cest, ale o další útoky, úseky, promiňte, rozšířit. Takže nakonec ta situace v klubu českých turistů, tak jak je DSOčko oslovilo, se jevila rozvolenklém, nic se nedělo, tak jsem i sám se kontaktoval s hlavním značkařem, tak se jmenuje ta funkce, panem Linhartem, který teda nabídnul urychlené zpracování nepřítské žádosti, ale bohužel to byla jenom slova, takže on pracuje velmi pomalu. No, takže rada na některých z těch předchozích rad, nevím, číslo se nepamatuju, jsem mohl připravit, jsme teda říkali, jaký by se jednalo o úsek. Posledně domnívám se, jsem tady říkal, že by mělo dojít k prodloužení přeznačení teda z turistické stezky z Kral Karlotovou po našem břehu. Mělo by dojít do prostoru Hašlerovy vily, kde by se to rozdělilo, ta trasa, pokračovala by ta hlavní dále do Lipčic a budu pokračovat za chvilku. A ta odbočka vratná, že by se turisté poté vrátili, by vedla na hrády, kde by se museli učinit nějaké i bezpečnostní zásahy, aby tam nedošlo k zranění turistů. Takže tam z tohoto výhybkového místa se vrátí k Hašlerově vile, projdou městem, kde my jsme navrhovali některé dominanty, jako je katolický kostel, evangelický kostel, do Chýnovského háje, kde, a teď je, tomu jsem taky posledně říkal, jakási dohoda z Lesy České republiky, které vlastní Chýnovský háj, že bychom měli zájem vybudovat tam nějakou určitou naučnou stezku, která by zahrnovala Lesy České republiky, mají vždycky zájem tam ukazovat tu ten biotop, prostě povídat o stromech, o rostlinstvu a tak dále, ale my jsme ještě měli zájem, že by se také mělo zrovna v tomto místě hovořit o tom, na té naučné stezce, že to je ta stará krocká lokalita. Ve chvíli to vystoupáme hájem na turský katastr, kde se docela složitě se starostou turským řešilo to, jak se dostat na Tursko, významnou obec, ale došlo teda k nějaké dohodě, že protože i klub českých turistů má své limity, nemůže pustit turisty na silnici, musí to být nějaká volná cesta nebo bezpečná cesta, tak se došlo k dohodě, že přes obec Těšina se dostane na pahorek Krliš, který je významnou archeologickou lokalitou, na další vrch Erz a napojí se na stávající žlutou cestu, která vede na Okos. A ještě v Tursku dojde k napojení další nové cesty na uhličky, které jsou velmi agilní. To je asi úkol, v současné době existuje jeden dopis v mailové podobě, že pan hlavní značkař Linhart z Českého klubu turistů toto zakresluje do mapy a v prské době, kde to jde, nám to nechá ke schválit. Tak se to rozeslo. A můžu se zeptat, protože části trasy jsou takové pozemky, třeba pozemky okolo Libenadu, ještě no, my, jakmile prostě já budeme mít nějaký dokument, který se bude s ním možno pracovat, tak já už samozřejmě jsem minimálně ve dvou případech jednal s majiteli pozemku, že až toto bude, tak se na ně obrátí písemně a vydají mi tomu svůj názor, jak to teda oni vidí. Možno teda říct obecně, a nechci, aby se o tom spekulovalo, že není v současné době v těchto letech moc veliký zájem například majitelů lesních pozemků, aby přes zase vedli turistické cesty, protože oni tam neradi vidí, když se tam couvají nějaký turisté. Budu jednat. Konkrétně jsem oslovil pana Pavana, který je majitelem vysoké části na tom Vyhradě, a pana Gabriela, který tam je majitelem v podstatě jediné možné přístupové cesty. Pan Gabriel z Prahy. Jestli to stačí, tak. Děkuji.